v roli avátara. No, avatarky, když to řeknu. Protože jedna ta linie byla prostě žena, která se má Aquila, a to je právě ta kristovská linie. A hodně žen je právě těch avátarek, no avátary řeknu, jo. A v minulosti existovalo 5 nebo 6 žen z toho esenského bratrstva, které získali po Ježíšovi právě těch 12 plně rozvinutých DNA vláken, které předávali svým potomkům dál a dál tu genetiku 12 aktivních vláken DNA. Ale jedna linie prostě byla komplet úplně zlikvidovaná. Proto už v těch dobách dávných, proto byly furt ty války. A hlavně ty křížové výpravy, to bylo hlava, nehlava, prostě likvidovali všechno, to souviselo s křesťanstvím. A to byli fakt účetníci Ježíše. Všechny je vyvraždili a tam začala ta temná prostě operace. A začali přestírat, začali prostě ten Vatikán a ty temňáci si vzali prostě ten rouch toho Ježíše a přestírali, že jsou prostě na ty křesťanské cestě a začali likvidovat, zabít ty čarodějnice, protože tam bylo taky hodně těch linií mezi nima, někde věděli, že to může dělat prostě jenom taková bytost, světlá bytost, tak prostě vyvraždili všechny. Že si řekli, v těch stovkách možná byla jedna. Nám stojí za to zabít těch 100 za cenu, že možná jsme tu jednu zabili. Takže to bylo všechno kvůli těm liním, ty křížové výpravy, kladivo na čarodějnice, ty války, ty mory, ty nemoce, to všechno bylo právě kvůli tady těm liním a těm potomkům. Oni to vědí, tak jako jsou potomkové těch temných sil, těch faraonů a tady těch krys, těch rodin, to všechno se předávalo potomkama, tou genetikou, tou dravčí. Tak na druhé straně, protože všechno má svou rovnováhu, tak byly ty světlé genetiky. Ale naštěstí ostatní kompletně přežili a jsou mezi námi. Vůbec se nikde nepředvádějí, neukazují vůbec, že mají nějaké schopnosti nebo dovednosti. Jsou ukrytí v obyčejných lidí. Naopak skromní, mají problémy, předstírají samozřejmě jako, aby byli ve skrytu, že mají problémy, jsou v lidských rolích a může to být klidně, teď příklad, jo, třeba bezdomovec, bezdomovkyně, či pečovatelka, pečovatel, zahradník, zahradnice, dělník. Existuje 1001 různých rolí, kde vše můžou být ve skrytu. Možná s nás někdo se s některým tím avátarem už setkal a nevěděl vůbec, že je to ta světlá bytost, která je tady ukrytá na správný čas a že je to avátar, který se sem přemístil. Může být mezi náma, kdekoliv. To nikdo neví, protože on svoji roli hraje perfektně. Je potřeba pochopit, že začala nová válka. Nebo jiná válka, neviditelná, velice sofistikovaná, skrytá, nevypozorovatelná obyčejnými oči. Ale pozor na to, existují lidé rozvinutými jako spektrem DNA, kteří jsou ale zmutovaní moderními technologiemi. Na to je taky potřeba dát velký pozor, že uvidíme zázračnou bytost, která umí to či ono. Nikdo nesrovnávejte s těma liniema, protože ta bytost se nikdy nemůže ukázat. Tak máme 33 minut, takže to ukončíme, tak vám přeji hezký den nebo večer a veľa štěstí. Adio, amigos. Já ještě dodám nakonec, že i ta Antarktida, která má vlastně, tam je ta pátá říše těch neonacistů, jo, to jsou také potomkové vlastně těch fašistů, kteří byli propašovaní, těch 1500 v roce 1945. Takže ta Antarktida vlastně a ty vojenské podzemní komplexy, které tady jsou, kde mají vlastně podzemní města, tak mají vlastně nejmocnější a nejděsivější technologie, tak i vůči těmto avátorům jsou vlastně naprosto bezmocní. A ještě doplním, že
když jsem říkal, že jsme neměli uhlíkovou jakoby, strukturu, ale měli jsme křemíkovou. A měli jsme také 12 aktivních vláken DNA a pořád ty programy a ty zápisy je v sobě máme. A právě teďka, když je to období toho aktivačního hvězdního cyklu, protože ten paprsek sluneční už má úplně jinou jakoby strukturu, nebo ten koktejl, když to řeknu lidově, právě teďka působí na nás, na to naše DNA, proto nám zahalují jakoby tu oblohu tím elektromagnetickým závěsem asi 13 km od povrchu Země. A připou na nás vlastně ještě ten chemtrail nebo to geoinženýrství, to je jedno, aby nás poškodili. Jo. Ale my máme právě v sobě ty vlákna, to DNA, a my ho můžeme aktivovat a zapnout jakoby do toho správného stvořitelského zdroje. A pokud je zapneme, tak začneme vlastně jakoby probouzet nebo aktivovat ty DNA vlákna. Z těch dvou se začne jakoby aktivovat třetí vlákno, čtvrtý. A v každém tom vláknu je prostě program nebo zápis a ten se začne jakoby rozvíjet. Najednou i ty jako bytost se začneš měnit. Dokonce se začneš měnit i, ještě řeknu fyzicky, některé vlákna nebo žlázy ti začnou zanikat a jiné ti začnou vznikat. A tím, když nejseš informovaný, tak si budeš myslet, že to je něco onkologického, půjdeš doktorovi a ten doktor ti řekne, jo, to je onkologie. A jak ti to vlastně chirurgicky odstraní, tak už jsi odpískaný k tomu, abys mohl sestoupit. Bude se tím měnit prostě i celý střední systém. Se stáhne jakoby had, když stáhne kůži a vznikne ti novej. A začne se proměňovat, právě přesně připravovat na tu jinou hustotu a na to přemístění. Protože my máme v sobě i vlastně teleportační vlastnosti, schopnosti. DNA není jenom na bázi chemie, ale má tam i elektromagnetické vlastnosti. Takže pokud to probudí už 6 vlákna, už komunikuješ, to už máš vlastně přístup komunikační a můžeme pracovat na sobě. Tomu se říká jakoby bioregenerace, to je ta matrika toho fyzického těla. A pak tu máme katara terapii, to je matrika jakoby to jemně hmotného těla. My ne, že jenom očistíme i to fyzické tělo, jo, ale musíme očistit i ty jemně hmotné těla, které máme v sobě. Máme tam různý jakoby programy a nánosy. A hlavně je potřeba dávat i pozor na tom, s kým se stýkáme. A úplně nejnebezpečnější, nebo kde je hodně jako při pohlavním styku, protože ty kanály se otvírají a tam dochází překopírovávání různých přeskakování entit a nánosy. Ta žena, která to má po těch předchozích jakoby partnerů, tak se to přenese do partnera a partner zase do partnerky. Proto je dobré jako dodržovat ty zákony Rita, spojovat se prostě jenom s lidmi, kteří jsou taky jakoby na stejné frekvenci, na stejné úrovni, na stejným myšlením, uvažováním. Ale jak začneš prostě, když je někdo sloman a začne mít kontakt zase s jinou rasou, tak ty zámky prostě nezapadnou do sebe. Jako Černoch, když si veme blondinu, Evropanku, tak když oni počnou dítě, tak to dítě bude mulat. Ono bude třeba vypadat sympaticky, jo? Ale ta genetika prostě nezapadne přesně do těch zámků. Jo? Bude už jakoby to dítě poškozený. A třetí generace to dítěte už bude degenerovaný. Proto ty Židi a tohleto všechno, ty králové a všichni tyhleti nikdy prostě nešli do jiné rasy. Furt si udržovali tu čistotu ty rasy a když nějaký král nebo princ se zamiloval do neurozené jakoby ženy, tak oni ho odstranili. Prostě ho vypověděli a vydědili ho, protože věděli, že ohrožuje celý jejich potomek.
celou jejich komunu, celou jejich rodinu a celou generaci budoucí, že je to narušení. A proto oni nám sem cpou, ty emigranti, aby nám prostě narušili tu genetiku. A tím nám budou jakoby degenerovat. Proto musíte zachovávat i tu čistotu ty rasy, nebo toho rodu a nemít, já vím, je to těžký, ale nemít prostě pohlavní styk s jinýma partnerkama, než takovýma, který jsou na stejné úrovni. Udržovat si tu čistotu. Protože při tom sexu se otvírají ty kanály, ale fakt. A tam se to přenášejí, ty entity přeskakují. Pak najednou jste úplně jiný člověk. A každá žena, která měla první sex s partnerem, tak všechny děti, které bude mít v budoucnu i s jinými chlapama, tak ty vlastnosti budou potom prvním partnerovi, s kterým měla ona ten sex. Proto někdy máme v rodině někoho, a říkají, ty ten není ani po matce, ani po fotrovi, po kom je. Ten je právě potom, kdo ji odpanil, tu dívku. O tom si taky potom můžeme v budoucnu něco říct. Tak zatím adio, amigo.